So let me take about 30 seconds to offer respects to my spiritual teachers. Asi 30 vteřin, kde budu skládat poklony svým duchovním učitelům. You have reached your destination. You are right. Tady správně. Welcome home. Dejte doma. Om Gyanatindasya Gyananjana Shalakaya Shurmiritam Yena Tasam Shri Vanchakalpatarubhyascha Kripasindhubhyascha Patitanam Pavanebhyo Vaishnavebhyo Namo Namaha. I don't know why, but I thought I'd be speaking to a whole lot of guests to the Góvinda's restaurant. Já nevím, já myslel, že budu mluvit tady k spoustě hostů restaurace Góvindy. But it seems more like I'm about to speak to the employees of the restaurant. Vypadá, že spíš tady jsou zaměstnanci té restaurace. So I have prepared a subject matter. Jsem si připravil takové téma. What are we trying to do? Turn on the light? Chceš zasnout? Já jsem Oh, what for? Oh, for me. No, but Jsem v pořádku. so I have prepared a subject matter not with this audience in mind. Tak já, když jsem připravil téma, tak jsem nemyslel zrovna, že bude takovéhle posluchačstvo. But I think it'll be relevant to you too sometimes. A možná i pro vás to bude v nějakém ohledu relevantní. So what I prepared is, okay. So are we ready now? So what I have prepared is a presentation on what is materialism, what is religion, what is spirituality, and what is yoga. Já jsem si připravil takovou prezentaci, co je materialismus, co je duchovnost a co je náboženství a yoga. Náboženství. Náboženství. Yeah, makes sense. My native tongue is also Slavic language, so Já jsem taky původně Slovan. be careful what you say. I can understand.
Okay, so what is materialism? Co je materialismus? Does anyone know what is materialism? How would you define what is materialism? Jak byste definovali materialismus? No trusting God. Hraní se pouze za hmotným. Chasing Chasing after material things. Okay, very well. Just believe that there's nothing else than matter. Who said that? Víra, že neexistuje nic než hmota. Yeah, materialism is a sort of monism. Takže je to určitý druh monismu. Mono means one. Mona znamená jedna. And monism is a theory about oneness. Monismus je teorie jednoty. And there are different types of monisms. Jsou různé druhy monismu. In materialism is one of types of monism. Materialismus je jeden z druhů monismu. In this case, materialism is monism in the sense that it claims there is only matter in existence. Materialismus je monismem v tom smyslu, že prohlašuje, že existuje jenom hmota. Mono, that one thing, matter, there's nothing else. Jenom hmota, ale jedna věc hmota. There's no other category, there's nothing else, just matter. Žádné jiné kategorie neexistuje, jenom hmota. So, that is materialism. To je materialismus. Now, when we speak of materialism, people most often refer to what's known as economic materialism. Často lidi, když mluví o materialismu, tak mají na mysli ekonomický materialismus. You have, for example, referred to economic materialism. Ty, co jsi zmínil, byl ekonomický materialismus. And economic materialism is most common. To je velice běžné. And in economic materialism, consumer is attached to the acquisition of matter. V tomhle ekonomickém materialismu je konzument připoutaný k získávání hmoty. Consumer is attached to acquisition of matter. Konzument je připoutaný k získávání hmoty. And so acquisition of matter is considered the highest private and public value. Získávání hmoty se pokládá za nejvyšší jak soukromou, tak veřejnou hodnotu. The best thing you can ever do, personally or collectively, is to amass matter. Amass. Nejlepší, co můžete individuálně nebo kolektivně dělat, je nahromadit hmotu. In economic materialism, one's social status is defined by one's ability to amass matter. V ekonomickém materialismu sociální status se definuje podle toho, jak je schopný hromadit hmotu. Just to give you a contrast, for example, in Hare Krishna or Vedic culture, your social position is defined by things such as knowledge and such as knowledge. No, oproti tomu v védské kultuře nebo Hare Krishna je hodnota společenské postavení daná poznání. Culture. Kulturou. Some sort of sophistication of behavior. Sněhným chováním. Selflessness. Nesobeckost. And that's a Brahmana, for example, the highest position in the society, Brahmana. Je například Brahmana, což je nejvyšší místo postavení ve společnosti. But in economic materialism, social status of a person is defined by their ability to amass matter. Ekonomické materialismu se postavení člověka hodnotí podle toho, jak je schopný hromadit hmotu. No matter how horrible of a person you might be. Ať to je sebevětší darebák nebo hrozný člověk. And happiness, funny enough, happiness is therefore often sought through the acquisition of matter. A taky štěstí se vyhledává tím získáváním hmoty.
Some years ago I heard of an example which I never even bothered to verify whether it is true, but I'm going to tell you tonight. Jsem lety slyšel takový příklad, který jsem si chtěl ověřit, jestli je to pravda, ale nesvědčil vám to tady řeknu. I have heard that when a hunter hunts a polar bear, the polar bear runs away from the hunter. A ten příběh byl, že nějaký lovec honil polárního medvěda, který před ním utíkal. And the polar bear, as it runs away from the hunter, it starts to turn slowly. Just starts to, like, you know, if you're running away in one direction, but you're not going quite straight, you're going a little bit like this. Takže utíkal polární medvěd před lovcem a přitom nějak zahýbal, zatáčel do strany. And because the bear is faster than the hunter, the bear comes behind the hunter. Když byl rychlejší než ten lovec, tak se dostal za něj, za to lovce. And so the hunter becomes hunted. Tak najednou ten lovec sám byl takhle honěn. And this is what tends to happen with economic materialism. A to se stává s ekonomickým materialismem. You start off as a hunter, but become hunted. Začnete jako lovci, ale pak jste sami lovení. But anyhow, I'm not here to brag about that. That's like anyone with half a brain functioning knows about that. Takže to tady musím moc rozebírat, komu funguje aspoň půlka mozku, tak ví, o co je. I'd like to say something about spirituality and religion. Takže teď bych něco rád řekl o spiritualitě a náboženství. For example, even in economic materialism, what really is most valuable to a person is not material. Dokonce i v tom ekonomickém materialismu, co je pro člověka nejcennější, vlastně není hmotné. For example, happiness. Například štěstí. Happiness is a non-material thing. To je nehmotná věc. Aristotle said that happiness is always the end, never the means. Aristoteles říkal, že štěstí je vždycky cílem a ne prostředkem. Koncem, ale ne tím prostředkem. For example, you're not happy to buy a car, you rather buy a car to be happy. Nekupujete si auto, abyste byli šťastní. Nebo nejste šťastní z toho, že si kupujete auto, ale kupujete si auto, abyste byli šťastní. Right? So happiness is never a means to something, it's always the end of everything. Takže to štěstí není prostředkem něčeho, ale je vždycky cílem. I mean, I remember first time I read this, the book is called Nicomachean Ethics, if you want to read it. Takže poprvé když jsem četl toho Aristotela, Nicomacheanská etika. Yeah, you read the book? No, but you heard of it, right? Well, It's a famous Aristotle one. is a famous name. Yeah, it's a study of ethics, doesn't it? Aristotle's study of ethics. First time I read this, I couldn't deny this. Like, it was super obvious to me that everything I do, ultimately I do it because at the end I want to be happy. Když jsem to četl, tak mně to přišlo naprosto jako zřejmá věc, že to tak je, že všechno, co dělám, tak dělám proto, abych nakonec byl šťastný. So everything we do is a means, just to one goal, which is happiness. Všechno, co děláme, je prostředkem dosažení toho cíle, kterým je štěstí. Right? You buy a car thinking I'll be happy. Takže kupujete si auto a myslíte na to, tak budu šťastný. You're not thinking I'll be happy to buy a car. Nemyslíte si, jako, že budu šťastný tím, že koupím auto. So happiness is never a means. To štěstí není prostředkem. And in the example of the polar bear, the economic materialist actually chases happiness, but thinks that I'll get this by chasing down matter. Takže ten příklad polárního medvěda, materialista, loví štěstí
A myslí si, že takhle, že toho dosáhnu, když získám hmotu. And very fascinating to me is that often these people forget what was the onset of their search, meaning happiness, and then they end up just pursuing that. Co mě fascinuje, že lidi často si ani nevšimnou, že ztratili ten původní záměr, který bylo štěstí a najednou jenom se honí za hmotou. Another interesting thing to notice is that happiness is happiness is not so much. I hope you'll be able to translate it. I'll say it and then you let me know if you cannot, then I'll rephrase it. If we look at happiness, we can notice that it's not so much experiential as it is circumstantial. Štěstí není až tak jako zážitkama, ale okolnost. In other words, it does not depend so much on where you are or what are you doing as much as how do you perceive that where you are and that which you're doing. Že nezáleží na tom, co děláte, kde jste, ale spíš jak to vnímáte a co v tom. Yeah. For example, taking a cold shower, it's a horrible experience. Dávat si studenou sprchu je hrozný zážitek. But once you learn that it's actually healthy and has so many benefits, ale jakmile zjistíte, jak je to zdravé a jaký z toho je prospěch, it's still horrible, just kidding. pořád je to hrozné. You do it. Yeah, Děláš to. I do it every day. It's a fantastic experience. Já to dělám každý den, je to fantastický zážitek. But so the perception of the event changes. Takže vnímání celé té události se mění. Or fasting. Fasting is a horrible thing. Nebo postit se, to je taky hrozná. It's a supremely horrible thing. To je obrovský hrozná. But if you come to see it in a specific way, you'll find great pleasure in it. A když se na to naučíte dívat určitým způsobem, budete nacházet velké potěšení. Once I was giving a lecture at a high security prison in Texas. Jednou jsem dával přednášku v nějaké vysoce střežené věznici v Texasu. That means everyone who was in there was a murderer. To znamená, každý, kdo tam byl vrah. And so there was maybe like 50 people that I was lecturing to. Jsem takhle mluvil asi 50 lidem. And I remembered something that my Guru Maharaj said. Vzpomněl jsem si na něco, co říkal můj Guru Maharaj. And so I thought it'd be a good time to repeat it. Říkal jsem si, je dobrý čas to zopakovat. And I said, look, you guys are prisoners just like I am. Tak říkám, no vy jste tady vězňové stejně jako já. Your freedom is curtailed by others and mine is curtailed by myself. Vaši svobodu omezují druzí, ale moje svoboda je omezená mnou samotnou. Like, I don't go out to nightclubs, I don't drink, I don't party. Já nechodím do nočních klubů a nepiju alkohol, nechodím na mejdan. I get up early in the morning, I'm just in one little room chanting. Vstávám brzy ráno, v malém pokojíku, zpívám mantry. I don't sense gratified. Uspokojuju smysly. We guys, we are the same. Jsme vlastně na tom stejně, přátelé. Yet you suffer and I'm happy. Že vy trpíte a já jsem šťastný. Because we perceive the situation differently. Že celou tuhle situaci vnímáme jinak. I don't know if any one of you has been to the house of Srila Bhakti Thakur in Mayapur, actually across, what's that, Svananda, Sukrada, Svananda Kum, something like that, I forget. Jste někdo byli v What's the name? domě? Svananda Sukrada Kum. Domě Bhakti Thakura v Mayapuru, za řekou Saraswati. Jalangi. Jalangi. Yeah, across Jalangi. How many of you have been there? 1, 2, 3, 4, 5, 6.
jsem svatý zamiluji. And they say that there's a little room, it's like a closet. You can't even turn in. Tam je malá místnost, takový klozet, kterým se ani nemůžete otočit. And they say you used to enter that closet and close the door and just chant for hours and chant Hare Krishna. A tam Yeah, that's what I was told when I was young. jsem říkal, že Bhakti nadchodil do téhle místnosti, kde se zavřel na několik hodin třeba a zpíval Hare Krishna. These yoga people, they go to mountains and beautiful things to see, and they meditate there. Lidi, kteří se praktikují jogu, tak chodí do hor a do nějakých scénických malebných krajin, kde meditují. Bhakti Vinod Thakur meditated in a closet. But I never understood, why would you go meditate on a beautiful mountain if you're not going to be looking at anything? Jsem říkal, proč bych měl chodit do krásných hor, když se stejně na nic nebudu dívat. But if you have beautiful things to see, it's just an impediment to your meditation, right? Když se budete dívat na pěkné věci okolo, tak to bude jenom na překážku vaší meditace. Put someone else in a closet. When I was a teenager, if my mother locked me in a room, that was the capital punishment. Zavřete někoho jiného do takovéhle místnosti, když mi to dělala máma, když jsem byl malej, tak to byl nejhorší trest. So, same situation, to one person is hell, to the other person is heaven. Takže stejná situace pro jednoho peklo, pro druhého nebe. So, in other words, we can see that the nature of happiness does not really depend on material circumstances. Vidíme, že povaha štěstí nezávisí až tak na hmotných okolnostech. It depends really on how we perceive the circumstances. Záleží na tom, jak ty okolnosti vnímají. I mean, some of the most miserable people in the world are people who are most physically comfortable. Lidi, kteří jsou úplně se cítí velice bídně, tak jsou často po hmotné stránce v pohodlných situacích. Externally they live in great comfort and internally they live in great discomfort. Navenek žijou ve velkém pohodlí, ale uvnitř mají velké nepohodlí. Anyhow, my point is that the happiness does not depend so much on the material circumstances. Můj bod je ten, že štěstí až tolik nezávisí na hmotných okolnostech. Now, what need is there for religion? Teď čemu je potřeba náboženství? Can't I just be happy? Už nestačí jenom být šťastný? But just like happiness, most of the other things that we value the most are not actually physical. Ale stejně jako štěstí, tak většina těch hodnot, které uznáváme, nejsou úplně fyzické. Justice, for example, people can't live without justice. Například spravedlnost, lidi nemůžou žít bez spravedlnosti. Non-physical thing. To je nehmotná věc. Sense of love. Pocit lásky. Also non-physical thing. Nehmotné. So, why do we need religion? K čemu potřebujeme náboženství? Because there is philosophical and then there is psychological materialism. Takže existuje filozofický a taky psychologický materialismus. It is interesting that there's a lot of people who are philosophically not materialists. Hodně lidí, kteří filozoficky nejsou materialisti. But they are psychologically. Ale jsou psychologicky. Their psychological, emotional, mental mechanisms are materialistic. Psychologické, emoční, mentální mechanismy jsou materialistické. And even though they may not subscribe to materialism, yet they think, feel, and will like a materialist. Když neuznávají materialismus, tak myslí, cítí a chtějí jako materialist. At least to some extent. And that's why there's need for religion. Proto je potřeba náboženství. Yeah, religion is a system to change that.
Náboženství je systém, jak tohle změnit. You know, I'm sorry to say that a lot of religious people are stupid. Rád to říkám, ale hodně většina nábožensky založených lidí jsou hloupí. And I'm not saying this to offend anyone or hurt someone's feelings. This is, from my point of view, this is just an accurate statement. To není, neříkám, že chci někomu ublížit, někoho urazit, ale z mého pohledu to je prostě výstižná věta. They don't see religion as a system of knowledge. Nevnímají náboženství jako systém poznání. That you do certain things and then certain things are revealed to you. You come to know and understand and change. Že budeme dělat určité věci a potom se nám něco vyjeví a něco pochopíme a uděláme změnu ve svém životě. In modern days, religion is not popular because people think it's stupid. V moderní době náboženství není populární, protože si lidi myslí, že to je hloupost. And typically the way religion is presented, I agree, it's stupid. A když se to takhle říká, já s tím souhlasím, že náboženství je hloupé. Now, Czech people are typically atheists. Is it right? Mostly. Yeah, Right, yeah. Holland and Czech, the Yeah, best. yeah. Tough crowd. Drsný hoši tam v Čechách. I grew up in a Catholic country, in a Catholic family. Já jsem vyrůstal v katolické zemi, v katolické rodině. None of those people think that religion, or in their case Catholicism, is a system of knowledge. Nikdo z těch lidí o tom nepřemýšlel tak, že katolictví, náboženství v případě je systém poznání. They just think that's a cultural thing, that you're a good creation if you're Catholic. We've got our own customs, and after that we drink beer, of course. Si mysleli, no, budeš dobrý Chorvat, když budeš katolík a máme svoje obřady a pak půjdeme na pivo. Yeah, same thing in Islam and same thing in Hinduism. A stejné to je s islámem a hinduismem. Like Hindus, they just think, oh, this is a good way to be an Indian. I'm a proud Indian. Hinduista si říká, no, já jsem hrdý Ind, to je způsob, jak být Indem. But Bhagavad Gita begins with the statement, you are not Indian, man. Začíná tím, že Krishna říká, ty nejsi Ind. You're a spirit soul. You have nothing to do with this body. You have very little to do with this body. Jsi duchovní duše a s tímhle tělem máš velice málo společného. But this is what people do to religion, which is a system of knowledge. They degrade it. To je, co lidi dělají s náboženstvím, jakožto systémem poznání, že to takhle degradují. They just become what in Hare Krishna tradition we call Bahir Mukha. Hare Krishna tradicky říkáme Bahir Mukha. The one who sees only externally, doesn't see the content, just the container. Ten, kdo vidí jenom vnější věci a nevidí obsah ten vnitřní. There's lots of devotees like that too. Je hodně takových oddaných. It's probably one of the saddest things ever. To je asi jedna z nejsmutnějších věcí. Yeah. Like you come to the right thing and you see it as something completely different. Dojdete k něčemu pravé věci, ale pak to vidíte jako něco úplně jiného. So religion is a system of knowledge, and if you apply yourself truly to it, then you will come to know things, and there will be change of consciousness. Náboženství je systém poznání, pokud k tomu budete mít správný přístup, tak poznáte určité věci a zažijete změnu ve vědomí. The other reason why we need religion is that we need a system that studies transcendence. Další důvod, proč potřebujeme náboženství, je, že potřebujeme systém, který studuje transcendenci. You see, in order to study something, you have to know at least preliminary what the nature of the thing is. Kdybychom něco mohli studovat, tak musíme mít aspoň nějaké základy, abychom věděli v podstatě, co to
si uvědomím, je znamená. For example, if you can't measure temperatures, you can't study temperatures with a measuring stick. Třeba nemůžeme studovat teploty bez teplotně. Measuring stick. Musí metru. Measuring stick, temperature. No. Jo, nemůžeme studovat teploty pomocí metru. Metru. Okay. Yeah, you cannot study temperature by using a measuring stick. Že nemůžeme zjišťovat teplotu pomocí pravítka. Yeah, because metru is used only to study distances, space. Metrem se měří vzdálenosti prostoru. Like if I give you a measuring stick and I tell you go study temperatures. Dám metr a zjistíte mě teplotu. You come back a year later and you declare I'm an atheist. Temperatures do not exist. Se vrátíte, řeknete, já jsem ateista, teploty neexistují. I don't believe in temperatures. Nevěřím v teplotu. So, in order to study spirit, you need appropriate methodology. Abychom studovali duchovní skutečnosti, potřebujeme k tomu správnou metodologii. And that is religion. Tím je náboženství. I mean, here's my opportunity to vent my frustration, so I will do it now. You know, when I was a child, we had this Catholic education stuck into the school. Jako děti jsme měli v škole, se tam vpašovalo nějaké katolické náboženství. And basically they tried to make Catholics out of us. Z nás snažili dělat katolíky. And we would learn all these facts and figures about Catholicism. Jsme se učili různá fakta, čísla, údaje o katolictví. But they never ever taught us Catholic methods for studying spirit. A nikdy nás neučili katolické metody pro studium oka. To them, the only important thing was that we identify as Catholics and pay the membership. Jediné, co pro ně bylo důležité, že se pokládáme za katolíky a platíme členské poplatky. So, because things exist in a specific way, they have to be studied in a specific way. Takže věci mají svou určitou existenci a taky potřeba je taky určitým způsobem studovat. And that's what religion is supposed to provide. To by právě mělo poskytovat náboženství. I mean, anyone who has tried to chant Hare Krishna sincerely must have learned a lot about spirit and spiritual nature. Kdokoliv se snažil upřímně zpívat Hare Krishna, tak se musel hodně dozvědět o duši, duchovní povaze. There's a line in Brothers Karamazov by Dostoevsky. Je taková nějaká věta nebo pasáž v Bratr Karamazov. Bratři Karamazové. Was that one of? Did you have to read Dostoevsky in high school in Czech Republic? Měli jste to jako povinnou četbu? In Serbia, yes. In Serbia, yeah. In Croatia too, yeah. Anyhow, there's a passage where he says, he has kneeled down a weak man and rose up a victor. Tam říká, klekl si jako slabý muž a vstal jako vítěz. Yeah. Vites. Victor. You know, victor means someone who's victorious. Yeah. A conqueror, you know. Vítěz a dobyvatel. Yeah. In other words, what he's saying, that's the nature of prayer. Takže tohle je přirozenost modlitby. When the material world crushes you, then you go humble before God. Pray. Modlí svět drtí, tak přijdete pokorně za Bohem se modlit. In all your humility, you pray. Se vší pokorou se modlíte. And then you arise from prayer complete and strong. Pak té modlitby stanete
plnosti a síle. healed. Vyléčit. So meditation, prayer, chanting, study, devotional service, these are all mystical methods. Meditace, modlitba, studium modernástupa, to jsou mystické metody. These are methods through which you study spirit. A metody, pomocí kterých studujeme ducha. You study your own spiritual nature, you study God. Studujeme vlastní duchovní povahu a studujeme Boha. Now let's see what the time is. A lot of time has passed, and I still have 2 chapters in this presentation. Že už hodně času uteklo, pořád tady mám ještě 2 kapitoly. And they're somewhat complex, and I think it's better that I don't open them up right now, because I don't think I'll be able to cover them right. Ale je to docela složité, tak asi se do toho teď nebudu pouštět, protože už bych to celé nepořídil probrat. But I think what I have presented thus far is good as one unit. Co jsem už zatím teda tady doložil, tak to je celé dobré, myslím, jako celá jednotka. And I hope it put some things at least in perspective. Že jsme si udělali na něco, nějaký obrázek. So then, if there are any questions or comments, we can entertain those at this time. Takže jestli někdo máte otázky, komentáře, tak se tomu teď můžeme věnovat. I have my own trouble, like my attempts of spiritual life, but I was very fascinated when I read first books of Srila Prabhupada, and there's this spiritual dimension in our life, and he puts it straight, and most of the society doesn't recognize, but it's the basic thing. But then the problem was that one also has to learn to be practical. My spiritual master was, you must learn to think of small things, be practical, use your common sense. Right? So my fascination, so from the beginning it was, wow, it's great, the spiritual dimension is the most important thing, but all my years, now I struggle to learn to be practical. Pragmatic in this world. So if you can comment this or advice. Yeah, sure. Do you want to translate? Yes. Já jsem říkal svůj osobní takový problém, který řeším celý roky, jako co se snažím o duchovní život, že když jsem si přečet už Prabhupády, jak duchovní dimenze je to nejdůležitější a většina společností to tom nemá páru a prakticky se s tím nepracuje, a přitom to je základní věc. Tak výborně, super. A pak začal problém, že ale zároveň člověk musí taky umět být praktický. Duchovní učitel mi říkal, myslí na malé věci, musí používat zdravý rozum. Takže to je s čím zápasím jako celý roky. Tak jsem se ptal na komentář nebo nějakou radu v tomhle ohledu. How old are you? How old? Well, 58. 58. So you passed the middle age crisis? Just kidding. Yeah. That was a joke. Krizi středního věku. No, but this problem started already in my 20s. Oh, okay. Your middle age crisis started early. Moje krize středního věku začala ve 20. No, joking aside, that's a very good question, actually. Je, takže stranou žerty, je to docela dobrá otázka v skutečnosti. There's a very famous statement in the Bible. V Biblii je taková slavná věta.
give Caesar Caesar's. Dej You know Caesar? Cezarovi, to, co patří Cezarovi. Jo, okay. Yeah. Cezarovi, co je Cezarovo. You're familiar with that statement. It's a very famous statement from the Bible, used by Jo. people left and right. Hodně lidí používají ten výrok z Bible. But that's right, we're in Czech Republic, people are atheists here. My jsme v Čechách. Haven't heard it. To neslyšeli. And anyhow, I will not go into the Bible right now, but it's a very important statement. Give to Caesar that which is Caesar's. Takže nebudu úplně diskutovat tu Bibli, ale tohle je důležitá věta, dej Cezarovi, co je Cezarovo. So that means that when we function in this world, we function in several different dimensions at the same time. Takže když fungujeme v tomhle hmotném světě, tak fungujeme na několika různých úrovních, v různých dimenzích. And we function in different capacities at the same time. Fungujeme zároveň v různých kapacitách. For example, are you a father? For Yeah. example, yeah. Grandfather. And grandfather. Že už jsem otec, dokonce děda. Yeah. So if you're a father, you cannot say no. You have a responsibility for a child. Když někdo otec, tak má za svoje děti zodpovědnost. It's not something you can neglect in the name of chanting Hare Krishna. To není něco, co můžeme zanedbávat ve jménu zpívání Hare Krishna. Even though there are exceptions to that too, but Když i k tomu existují výjimky, we're not going to complicate it now. We'll just keep it simple. nebudeme to komplikovat, to jednodušit. Sometimes religious people have a difficulty balancing these elements. Takže někdy nábožensky založený lidi mají problém, jak vybalancovat tyhle různé elementy. Like for example, how much should I depend on God and how much should I depend on my own efforts? Například, nakolik mám záviset na Bohu a nakolik na vlastním úsilí. Among Shri Vaishnavas, the Ramanujacharya followers, there is a huge divide. Jako jsou velký takový rozkol v Shri Sampradai, v Ramanujových následovnících. And one group gives the example of a monkey and the other one the example of a cat. Jedna skupina dává příklad opice a druhá příklad kočky. Prabhupada example from there. Prabhupada tenhle ten příklad vzal od nich. Like one group says you should be like a cat and the other one like a monkey. Jedna skupina říká, měli byste být jako kočky a druhá měli byste být jako opice. To be like a monkey means you hold on to the mother and the mother jumps around and carries you. Že opice znamená, že se držíte mámy, která s váma skáče po stromech. Whereas in the case of a cat, the mom cat grabs you and carries you. Ale v případě kočky, tak vás chňapne a pak vás nosí vůbec. So the cat people say, no, we should do nothing, we should do nothing to further our salvation. Takže ty stoupenci koček jako říkají, ne, my jsme neměli dělat nic, aby jsme napomohli svýmu osvobození. We just have to depend on God. Jenom musíme záviset na Bohu. And the other group says, no, we should do everything. A druhá skupina, ne, naopak bychom měli dělat všechno. And then in the history of religion, doesn't matter which group or tradition, V historii náboženství bez ohledu na to, kterou zkoumáme skupinu nebo tradice. you have people having different attitude towards medicine. Jsou lidi s různým postojem k lékařství. Like you have people who say if you take medicine, you're contradicting God's mercy. Někdo říkají, no pokud bereš nějaký léky, tak jsi v rozporu s Boží milostí. They say everything is in God's hands. Why to take medicine? Všechno je v Božích rukách, proč brát nějaký léky. And the other people say, no, everything's in your hands. A
ta druhá skupina říká, ne, všechno je ve tvých rukách. Eat up on medicine. Musíš se cpát medicínou, lékama. But in the Bhagavad Gita, Krishna, anyhow, I'm not going to komplikovat. But in Bhagavad Gita, Krishna says there are 5 factors of action, not just one. Krishna v Bhagavad Gita říká o 5 faktorech každé činnosti, nejenom jeden. So what I'm trying to say is that in this world we have certain responsibilities that demand from us certain level of pragmatism. Co chci říct, že v tomhle světě máme určité povinnosti, zodpovědnost, což obnáší nějaký pragmatismus. Like if you parent, you have to provide for the child. Rodič se musí starat, zaopatřit děti. But then there are other duties that we have towards our own very souls. Máme i další povinnosti vůči sám sobě samotný. For example, in the Vedas we hear of Svadharma. Ve Vedách slyšíme o Svadharmě. Svadharma refers to our temperament. You know what temperament is? Svadharma is the word also temperament. Typically, povaha. Yeah. Typically we say nature, but precise term is actually temperament. And according to the Vedas, it is your duty to honor your nature, your temperament, your svadharma. So if you're intellectual, you have intellectual needs. Has anyone of you read Góvinda Swami's Vanity Karma? You have. Oh, and I think I know why. Because he's, what is Param Guru, right? Yes. In the introduction to the book, Maharaj says that what to some people are, oh, look, the sound. In the beginning, it was the sound. He said that what to some people are brothels, to me are libraries. You know what a brothel is? Brothel is a place of prostitution. Že pro některé, jsem říkal v úvodu, že co je pro některé lidi jsou bordely, tak jsou pro mě knihovny. Yeah. Oh, you don't understand. Well, like some people find gross pleasure, you know, in sexual activity, and to an intellectual, it's all sex in the head, you know, like read up all kinds of things. Co hledají v nevěstincích, tak Maharaj to potěšení hledá v knihovnách. Yeah. And that's the nature of an intellectual. You can't cut that out of an intellectual. That's why it is the duty of the intellectual to cultivate oneself intellectually. Prostě intelektuál nikdo neodpáře, takže jeho povinnost tohle kultivovat a věnovat se intelektuální činnosti. Or if you have a shudra, a worker, and you force that person to read every day 3-4 hours, that person will end up in a hospital, a mental hospital. Když budeme šudr, který je zvyklý pracovat, nutit, aby 3-4 hodiny denně četl, tak skončí v nějakém zařízení pro mentálně postižené. Yeah. So it's an interesting concept, you know, that according to the Vedas, we have duty to cultivate that nature of ours, provide for its needs. Védy říkají takhle, že bychom měli kultivovat povahu, kterou máme, a prostě splnit ty potřeby, které to přináší. So none of that is goal of life. Nic z toho není cílem života. That's just stuff you have to do, not to go crazy. Prostě jsou jenom věci, které musíme dělat, abychom se nezbláznili. Yeah, not to suffer too much and not to put too many impediments in front of you. Bychom příliš netrpěli a nedávali si do cesty příliš mnoho překážek. But goal of life is spiritual self-realization. Cílem života je duchovní seberealizace. So that's something that everyone has to balance in their lives. To je něco, co každý si musí nějak uvést do rovnováhy ve svém životě.
exactly, how much time should be given to each, that's a difficult discussion. Kolik času by se mělo dát které oblasti, to je jiné téma. Srila Prabhupada says, ideally, they should run like train tracks, parallel to each other. Pána říkal, že by to mělo být jako dvě koleje souběžné. And Prabhupada says that it is the duty of a Hare Krishna practitioner to try to keep in parallel. Prabhupada říkal, že taky povinností toho, kdo praktikuje vědomí Krišny, je, aby se snažil udržovat jako rovnoběžky. Because if they part ways, then one leg goes this one, the other one, like, what do you do now? Když se to od sebe začne vzdalovat více a víc, tak na kterou stranu se potom má vydat. Prabhupada, at least that I can remember right now, repeated multiple times. Prabhupada mnohokrát opakoval. Is that satisfying? Well, maybe there's some other topics for I'm asking you whether you're satisfied. I'm really nervous all the time that I have to know, have the whole story. I'm always feeling some lack. Yeah, so I would like to study and practice, but that kind of... Well, that's not going into details, like very personal, right? Maybe better kept off for personal discussion. I don't mind No? discussing it publicly, but I just mean that that's my point, that to how much, to which extent do we really, is it proper to feel bad that I'm not good in some fields? Well, devil's in the details. I have to ask a bunch of detailed questions. Okay. That's why I meant to just keep it Okay. Yeah, well, in principles. Not the time for that, I guess. Yeah. Říká, jako, vlastně mám ten problém, že se pořád cítím nedostatečně, jako dokud nebudu umět nějaké ty hmotné věci. A teď nakolik teda je to dobře nebo špatně, když si to... Yeah, I just thought it could give me some relief. Oh, everything will be okay. And then you're good for about 2 weeks. Asi 2 týdny mě bude dobře, když... Girls tend to function like that. Everything will be okay. Takhle fungují děvčata často, že když jim řeknu, jo, všechno bude v pořádku, se jim uleví. Okay, any other question? Yes. On tady mluvil Maharáč o tom, že někdy jako vidíme tu věc, jako jsme u ní, ale nevidíme to, co tu věc takovou, jaká je. A to někdy říkám, že jsme blízko, přitom strašně daleko. Jakože, proč se to takhle děje? Že sice jsme oddáni, máme úplně na dosah Krišnu, ale stejně si to nevezmeme. Yeah, you mentioned how we often see just the outside container, we don't see the content. And yeah, she's also perceiving that, and she's wondering why does this happen? We're like devotees, we're so close, and we somehow don't see the inner things. Because people are not satya kama, they don't care about truth. Lidi nejsou satyakama, se nestarají o pravdu. That's how you sell your soul. What's it? Sell your soul Prodávají svou duši. to the devil. Za prodej duši ďáblu. Yeah, because we don't care about truth. We just, we care about alleviating some pain or agony or some need for something. Nám nejde až tak opravdu, jako jenom, aby jsme si ulevili v nějaké bolesti a získali nějaké služby. And then someone, religion gives us some kind of a la-la story. You know what la-la story is? Náboženství nám dá nějaké la-la příběhy. Yeah. And we don't care whether it's true or not. It's just we got a nice story about Radha and Krishna and Vrindavan and everything's nice. Staráme se, jako, co je pravda, nakolik je to pravda, jenom jsme slyšeli pěkný příběh Radha Krishna ve Vrindavanu, je to krásné. But never went into the content, Ale nejdem do hloubky toho obsahu.
And religious people do this a lot. A tohle nábožensky založený lidi dělají často. And then when two people from two different religious traditions meet, they can't talk, cannot talk. Tak když se setkají dva lidi z různých náboženských tradic, tak spolu nemůžou mluvit. One say Vrindavan and the other one says Jerusalem. Říká Vrindavan, druhý říká Jeruzalém. No, Vrindavan. No, Jerusalem. Ne, Jeruzalém, bum, People can see the content. Že lidi nevidí ten obsah. Once I told a story from the Bhagavatam and I replaced all of the names with Russian names. Jsem jednou vyprávěl příběh z Bhagavatamu a všechna jména se vyměnil za ruská jména. And some devotees got upset with me for telling these horrible Russian stories. What does that have to do with Krishna consciousness? Když se na mě rozšířil, proč vypravuju takovýhle ruský příběhy, co to má společného s vědomím Krishny. In other words, they couldn't recognize the content. Takže v tom nepoznal ten obsah. As long as it has Indian names and you mention Krishna and Hare Krishna, everything's good. Když používáme indická jména a Krishna, Hare Krishna, tak je všechno v pořádku. Yeah, people are not satyakama. They don't seek the truth. Lidi nejsou satyakama, nehledají pravdu. Okay, any last thing this evening? Poslední téma pro tenhle večer. Chtěla zeptat, mám dceru, nějaký bohužel zná trvenstvu z karmy a on toleroval, když na vědomí, když jsem nedělali jezdila do chrámu s ním, tak nějak prostě, ona je ještě speciální bytost, že ona nebudu mentální, ale vařila prasáda mě pro Góvindára a těšila se z Góvindára. Ale potom to utnula jeho rodina a prostě zakázali nám, když na vědomí, tak já jezdila na to byla zachrazený a teď po schodí úplně u mě a je to složitý, jako co s tím mám dělat, jako jestli to dítě prostě nechat být, nebo to mám bude střídavá péče za měsíce jsou, budu mít nový bydlení, jako jak to mám, víš, jak se k tomu mám postavit, jestli já si ve svém bytě budu šušnět, že bude gornitá, že budu s ním dělat jenom, on zase to bude zakazovat, to bude třest, nebo já nevím, co s tím. Jak je starý? 13 let, ale je na úrovni tak 7 let, jako mentálně. Well, personal question. She has a daughter. Unfortunately, the father is rather a materialist. So they parted, but and she was training her in spiritual things. And she was cooking for Góvinda, but then the father's family was forbidding the girl, and she's also mentally kind of sick. And although she's 13, her mental age is like 7 years old. So she's wondering what's the proper thing, how to deal with the situation that whenever she keeps her with her place, so she's trying to bring her Krishna conscious ways and the other party. Call the Vaishnava police and arrest the father. Unfortunately, in this world, we're hardly ever in a perfect situation. And I think every one of us can relate to that. And the imperfection may be small or severe, but it's always there. And in these situations, we're being tested to do the best we can, and then some more. And it is really difficult to say what's the best thing to do. But in some ways, this is also a test for us. You know, what are we going to do and how much of it? Co všechno budeme dělat a na kolik.
then later on we will reflect and think, oh my God, I could have done this, that and the other thing. Pak potom budeme zpětně uvažovat a mohla jsem udělat tohle a ten druhý říkal, dělám tamto. Where I grew up, there is a saying that as long as you live, you learn. Takový pořekadlo, dokud žiješ, tak se budeš učit. And every time you learn, you think, okay, now I really know. Jak se učíš, tak si řekneš, tak teď už vím. And then you find yourself in another complex situation you've never been in before. Tak se odstneš ve složité situaci, ve které jsi nikdy nebyla. So right now I don't have a clue what could you do in that situation. Ti nedám nějaký návod, co v té situaci dělat. But that's why we have good friends. Ale je dobré mít dobré přátele. Vaishnava friends. Vaishnavské přátele. Yeah. Maybe even the spiritual master. Možná i duchovní učitele. And then, you know, we think really hard and we discuss with whoever is appropriate to discuss with. Takže tom taky zvažujeme, diskutujeme a You think really hard and then you discuss with whoever is appropriate to discuss that with. Se nad tím zamýšlíme a potom to s ním diskutujeme. Yeah, I'm truly sorry that you find yourself in that situation. I hope it doesn't last too long. Yeah. Good luck. Okay. It's 8 o'clock, 10 to 8. And if you don't mind, I'll end here. Dovolíte, tak já bych tak skončil. Okay. Thank you. Hare Krishna. Hare Krishna. Teďka bude prasáda, tam vzadu. Když to trvá čas, ještě tady taková hezká služba, že kdo by chtěl, tak může Maharážovi přispět, jak hezký příspěvek na dokazatelské cesty. A taky to měl chvilku čas, tak nás uvítali trošku pomoct tady s tím dokument. Když tak si mám přihlásit, že jo? Děkujeme. Ne, aby se neznamená. Sì, perché non era